V ostrově jsou díky Pavlovi Křížkovi na sloupcích podél Starého náměstí a před zámkem porcelánové tabulky s nápaditými motivy. Ve svém volnu dělá tento ostrovský patriot radost všem, kteří mají rádi osobitost, mají smysl pro humor a umějí se dívat. Cedulky jsou udělané tak, aby nepopouzely, aby spíš vyzdvihly ty věci, které jsou tady v ostrově, pozitivní. Takže jsou tam čápy, je tam čáp teda, je tam vodník, jsou tam babičky s bábovkou, je tam i můj táta. Jsou tam persony, které tady neodmyslitelně k ostrovu patří. Je to udělané i kvůli tomu, že mi tady v ostrově schází takovýto pouliční umění. Taková ta, to, proč na ten starák jdete a zjistíte, jo, jděte tam a je tam taková cedulka a tam naproti tomu je obchod, si koupíte třeba brýle, nebo je tam cukrář a má tam cedulku taky vlastní, že jo. Nechtěl jsem, aby to bylo udělané jenom o těch historických personách. Jsou tam i tvorové, jsou tam zkrátka, budou tam zvířata, že jo. Jsou tam kocor Mates, tam je paní Jilkový, že jo. Takže je to od všeho něco. Jako nechci být jenom na ty historické persony. To by byla docela škoda, protože myslím si, že ostrov je i současnost, že jo. Takže není to jenom historie. Najděte si čas a Staré náměstí si projděte kolem dokola. Tabulku s bábovkou jako poctu všem babičkám objevíte u horní kašny. A nedaleko té spodní potkáte zase ponorku s nejslavnějším ostrovským válečným hrdinou.